Roky jdou, v chybách pod své slzy roní. To chci zažít, to je, když dělám tu muziku, tak prostě na to mám chuť, jako úplně živelnou chuť to zažít, dělat to. A ten druhý smutkem hlavu kloní, v sobě ztracení a zklamaní. Vzpomněl jsem si na ty šťastné chvíle, kdy jsme fakt udělali a najednou z nás vylezlo po neprospané noci a prostě, já nevím, jako tvrdé práci, to z toho vylezlo něco, co najednou dostávalo ještě ten vyšší smysl. Občas se vrací, pak přijde den, naše duše štěstím se naplní. Nám zkroušeným zpívám píseň ztracený. To byl pro mě taková tajná dimenze, jo, že najednou se dostaneš někde, kde neplatí zákony, které platí o kousek dál v jiné dimenze. Otvírá náruč dalším dnům píseň na ztracených. V životě už poznáme, jestli něco má nebo nemá smysl. Že buď to jde samo a začne to do sebe zapadat jako pucle, ty věci a najednou to, a nebo prostě jsou tam pořád nějaké překážky a pak to prostě nemá smysl. Jo.